Proč si myslíte, že potřebujete zbraň? Až budeš ze všech stran slyšet zvuky. Nebojíš se? Až tě budou všude stíhat pohledy. Sleduj nás. Pak už bude pozdě chtít vypnout. Já se dostaně k smrti trubu. Každý člověk je postradatelný pro dobro filmu. Mrazivé páteční večery. Od 1. března na Nově.